Dobrý večer, vážení diváci televize Barrando. Vítejte u znovu obnovené arény, která si velmi rychle získala svoji někdejší popularitu, protože je možná živější, konfliktnější. Každopádně jsou to zajímavé politické debaty. A já doufám, že to bude i dnes. Já bez dalšího představím mé dnešní hosty. A myslím, že jsou zárukou toho, že to zajímavé bude. Ale nechám to na vás. Pan Zdeněk Hřib, primátor hlavního města Prahy za Českou pirátskou stranu. Dobrý večer, pane primátore. Dobrý večer. Michal Kocáb, netřeba představovat, legenda sametové revoluce, spoluzakladatel Občanského fóra. Dobrý večer, pane Kocáb. Dobrý večer. No a pomyslnou druhou stranu barikády, doufám, že jenom ideovou, je doktor Josef Skála, představitel KSČM. Takového toho konzervativnějšího křídla, dá se říct. Dobrý večer, pane doktor. Hezký večer. Tak a teď mi dovolte, pánové, jenom krátký úvod pro naše diváky. Víte, už když jsem se domlouval s mými hosty, tak mi bylo jasné, že tady dnes žádné politické blábolení nebo takovéto ptidepe nehrozí. I když se tu totiž budeme bavit o aktuálním dění v Česku, tak se na něj podíváme z jiného úhlu, protože současná krize, způsobená tou epidemií, ano, ukázala jednu závažnou skutečnost. Česká republika podle mě nemá vizi. Ano, premiér tu třeba mluví o nějaké country for the future, ale upřímně, nikdo přesně nevíme, co to je. A jaké má taková země hodnoty, country for the future, a co nás spojuje? No, abych byl konkrétní. Český prezident Václav Havel uměl hodnoty nejen definovat, ale i je veřejnosti srozumitelně sdělit a vysvětlit. A nemuseli jsme s ním a s jeho myšlenkami souhlasit, ale všichni jsme věděli, jaká Česká republika je a jaká má být. A byli jsme upřímně pyšní na to, jak nás vnímá celý svět. Možná jsme si mysleli, že je to samozřejmost. A pojďme si říct zcela upřímně, že se nám odkaz Václava Havla od té doby poněkud vzdálil. To je prostě pravda. Jestli je to dobře nebo špatně, nechám na vás. Jen si to vemte. 30 let po sametové revoluci se komunisté podílejí na vládě. A to tak, že nejenže umožnili její vznik, ale mnohokrát ji podrželi. A to není všechno. Neuplyne týden, aby si premiér nerýpnul do Evropské unie. Mistruje ji v ekonomických otázkách, dělá z nás premianty, kteří jsou lepší než ti ostatní. A já to dnes se svými hosty budu řešit, jestli tenhle ten obraz Česka je správný a jestli je to země, ve které chceme žít. Tak to je na úvod, pánové. Mám dávat otázku, pane Kocábe. Měl jsem Václava Havla. A já jenom tak jako možná téma. V 90. letech, ať jsme si o nich později mysleli, co chceme, tak vize byly jasné. Chtěli jsme svobodné volby, svobodnou společnost, svobodné podnikání, svobodné vyjadřování. Později jsme chtěli vstup do Evropské unie, do Severoatlantické aliance. Chtěli jsme odchod Sovětu. To všechno nás možná přenášelo přes různé těžkosti a dnes? Ano, a chtěli jsme ještě vládu práva a obnovení důrazu na lidskoprávní otázku, jak u nás doma, tak v zahraničí. To všechno je dnes nabouráváno ze všech možných stran. Například naše přítomnost nebo účast v Evropské unii a v NATO leží v krku komunistům. Dělají oni a nejen oni maximum proto, aby prostě naše pozice v Evropské unii se zhoršila. Musíme si uvědomit, že v čele našeho státu dodnes stojí bývalí komunisté, ať už se jedná o prezidenta, předsedu vlády Babiše, třeba Válkovou. Účastní se významným vlivem současná komunistická strana a ti všichni stáčí náš zahraničně politický pohled na východ. Tak to je jedna věc, která je rozleptávána. To, že se komunisté definitivně vypaří z našich životů, to také nefunguje. To jste také jmenoval. Ano, to, o tom byl rok 89. No a nakonec takové, jako řekl bych, uplatňování nebo opatrné vracení se k autoritativnějšímu řízení se zde také objevilo, to zase odhalila krize koronavirus. Takže je mnoho co napravovat a v podstatě je potřeba dát takovou lehkou zpátečku. Těm hodnotám, víte, já jsem vyjmenoval takové ideové hodnoty nebo naše zakotvení a západní směřování. Tehdy jsme byli směřováni na východ, byli jsme členy Varšavské smlouvy a toho RVHP a podobně. A k těm ideovým hodnotám, protože možná jsme zapomněli, že posledních 10, 15, možná 20 let jsme byli tak soustředěni na konzum,
že budeme růst do nekonečna, že budeme se mít lépe, že budeme mít ještě jeden byt a ještě jedno auto a možná jsme zapomněli, anebo to bylo správně, nevím, co myslíš. Ne, to máte pravdu, tam se vkradla prostě taková ta neschopnost a jakoby si připomenout význam demokracie a svobody v nějakém širším a mravnějším kontextu. A zaostřili jsme se na konzum, jako kdyby životní standard byl základním prvkem třeba řekněme svobody. Jo. Ale svoboda je o něčem jiném, to je o možnosti vyjadřovat svobodně svůj názor, nebýt za to perzekován, svobodně cestovat v našem případě po Evropské unii a tak dále. A také jakoby prožívat jakoby duchovní rozměr toho národa, tak jak nás to třeba učil kdysi Masaryk, já jsem byl mladý, anebo později i Václav Havel. To všechno bylo nahrazeno tím konzumem a jakoby se zdálo, že nepřišlo nic o moc lepšího, než byl socialismus. Ale ono přišlo, ale my jsme to jenom nedokázali využít tím správným směrem zatím. Pane primátore, úplně stejné téma. Možná přeskočme trošku k politice. Odpovídá to těm volebním preferencím ta idea, že konzum je to, co nás žene, že to, co chceme, že jsme to, co vlastníme, nebo jak to říct? No tak s ohledem na to, že velkou část sněmovny obsadili v podstatě populisté, čímž máš na mysli například hnutí ANO, které vlastně není dnes skoro nikde vlastně ideově ukotveno. Sami říkají, že jsou tou stranou pro všechny, tak to je klasické. All party, ano. Ale jakoby s tím konzumem, to je skutečně pravda. My jsme vlastně v té honbě za konzumem zapomněli i třeba nějakým způsobem opečovávat naši národní historii, naše národní hrdiny. Teď jsme měli významná výročí, opět jsou tady další výročí, například doktorky Horákové, které, a to je vlastně i velká část těch dalších ostatních hrdinů, byla například v tomhle případě tedy justičně zavražděna komunisty tehdy před těmi desítkami let, ale ten zločin je samozřejmě stále zločinem a takových obětí komunistického režimu tady bylo více a tyhle věci bychom si měli připomínat a vlastně nejenom oběti komunistického režimu, ale i toho nacistického a vlastně i proto jsme se rozhodli v Praze vybudovat to muzeum paměti 20. století, kde právě tyhle záležitosti si musíme připomínat, protože to si budeme povídat, na těch školách se ta výuka dějepisu dost často zanedbává a je pravda, že mezi lidmi stále ještě koluje takovéto pojetí, řekněme, historie optikou předchozích let, tedy předlistopadových let a to je určitým způsobem poznamenané právě k tomu, aby byli potlačováni ti naši národní hrdinové a ten naopak ve prospěch. Znalost historie je klíčem. Bez historie nejsme nic. Nevíme, z čeho vycházet. To je nepochybně pravdivé konstatování, které máte. Ale já jsem se na ten konzum nebo hodnoty, které nás mají vést, ke kterým máme vzlížet, který máme věřit, se ptal z jednoho důvodu a to z pohledu té současné krize, protože najednou jsme narazili do zdi, dá se říci. Vypnul se stát, vypnula se společnost, vypnul se veškerá společenská, ekonomická aktivita, kulturní aktivita a z toho se sbírat budeme dlouho. Je zřejmé, že několik let a úplně lehký boj to nebude. A najednou jsme také zjistili, že není možné neustále růst, že není možné mít se stále lépe a lépe a že i politici musí asi tuhle sebereflexi udělat, že volební sliby postavené na tom, že se budeme mít stále lépe a lépe a lépe, podle mého názoru už teď nebudou téma, nevím. Tak ta poptávka tady asi bude a lidé, kteří budou říkat, že bude líp, to budou mít stále, řekněme, u voličů dobré, ale přece jenom určitě je na místě se zamyslet nad tím, třeba právě v souvislosti s tou koronakrizí, jaké se staly tady chyby. Jo. A já vím, že pan premiér to podává tak, jak jsme to super zvládli a podobně, ale realita je taková, že na Slovensku to zvládli lépe. A já určitě vidím celou řadu problémů, které bych třeba já osobně udělal lépe a tím mám na mysli například to, že možná ten postup mohl být i razantnější, že i když vlastně my jsme dotlačili vládu k tomu povinnému nošení roušek, tak tím, že jsme to vlastně nařídili jako první evropské město v MHD a potom ve vnitřních prostorech a tím jsme dotlačili vládu k tomu to nařídit jinde, tak tady byly i další věci. Já třeba si vyčítám dodnes vlastně, že mě nenapadlo hned v momentě, kdy se ukázal ten nedostatek zdravotnického materiálu, ten nedostatek zdravotnických pomůcek, které vláda nedokázala zajistit, takže jsem se skutečně nezvedl telefon a nevolal jsem okamžitě rektorovi ČVUT, kteří, jak se ukázalo, velice rychle dali dohromady pracovní skupinu a byli schopni vlastně ten problém reálně řešit místními prostředky.
O situaci v naší zemi i o těch hloupostech typu, že ministrovi vnitra radí nějaký tajemný muž a my nevíme, kdo to je a ten údajně tedy ovlivnil naše životy, se určitě budeme bavit. Ale já bych rád, jestli souhlasíte, tu první část té debaty věnoval těm hodnotám. Pane Skálo, KSČM. KSČ je známo, že vy jste někdy označován za stalinistu nebo příznivce toho konzervativního... Hloupostí se povídá spousta. ...konzervativního křídla. Hodnoty podle vás? Tak já bych... Možná v konfrontaci s pány, možná no, v konfrontaci s Václavem Havlem. Tak možná kratičce. Já se nedomnívám, že to došlo k nějakému rozvodu s hodnotami Václava Havla. Já se domnívám, mám proto řadu argumentů, že se tady ty hodnoty naplnily na doraz. To, co nebylo vysloveno po listopadu 89 a znělo jako velice svůdné lákadlo, tak se teď v praxi projevilo tak, jak to vidíme kolem sebe. To za prvé. Za druhé... Například to, že já nesouhlasím s tezí, že všichni jsme se měli stále lépe a větší konzum a růst. Ne. To se měl jenom někdo. Většina lidí v této zemi se neměla v posledních letech lépe a lépe. Tak to není. Ale pokud tedy jako na tohle mám dát repliku, tak vidíte, že hnutí ANO, které, jak řekl pan primátor, ANO bude líp mát na tomto postavenou celou svoji existenci, má preference 35%, což může znamenat dvě věci. Buď se máme všichni tak dobře, anebo ne, ale věříme, že Andrej Babiš a hnutí ANO to zařídí. No, tak mám teď povím takovou palickou, složitějšího to není. To... palickou repliku, jestli mohu. Pokud by hnutí ANO pokračovalo v politice, kterou provádí dnes, tak ve volbách v příštím roce do sněmovny jeho výsledek bude zcela odlišný. Tady začíná krize, která není vůbec jenom o nějakém novém koronaviru. Tady začíná, a to v globálním měřítku, krize ekonomická a sociální, která má úplně jiné příčiny. Budeme-li si namlouvat, že až si sundáme roušky všichni, že se to vrátí tam, kde to bylo, tak to je naprosto kapitální omyl. Tady je v krizi něco úplně jiného. Pojďme se o tom mluvit. No ale počkejte, tak vy jste součástí té koalice vládní, ne? Nejsme. No počkejte, vy jste, tak dobře, tak, ale tak si to pojmenujme. To je jako ani oblečená, ani nahá. Tak vy jste umožnili svými hlasy vznik vlády Andreje Babiše. Bez vás by to prostě nešlo. Tehdy jedinou další alternativou byl Tomio Okamura, o kterém Andrej Babiš řekl, že s ním nikdy. To znamená, pak by musel následovat předčasné volby. Vy jste to umožnili. A kdykoliv je potřeba a vláda se blíží do nějakého kritického hlasování, tak jim pomůžete, tak mi neříkejte, že nejste součástí vládní koalice. Ne, to je jenom tak jako. KSČM má stále přes 30 tisíc členů a mohu vám říci, že tato otázka je uvnitř našich řad předmětem velkého pnutí a polemik. Já osobně vám řeknu svůj názor, já jsem hlasoval pro to, abychom umožnili vznik této vlády. Ale jsem toho názoru a stále víc, že není třeba tu vládu svrhávat, ale není třeba se prezentovat jako její přívěšek. To ne, tak teď, naprosto... panové, role komunistů ve vládě, protože upřímně, ono je to podobné jako s tím, budeme se mít líp, oni se vlády vytvářeli a padali, nikoho nenapadlo, že můžou být zavřené školy, že může být zavřené celá města, že můžou být zavřené obchody, že budeme nuceně doma a bude nelegální jet za babičkou do vedlejší vesnice. To všechno se teď při minulých měsících stalo. Tahle vláda byla postavena před bezprecedentní situaci a její součástí jsou komunisté. To musím říci, že ano. To... Nezlobte se, já s tím nesouhlasím, ale tak. Jenom drobnost, když se pan primátor nadechne tady, tak já bych chtěl určitě zareagovat na to stále lépe. To je podle mě, já vím, že jste si nevymyslel, ale je to chybné prisma. Prostě demokracie není o tom mít se stále lépe, ale žít hlubší, řekněme, život a jakoby s větším ohledem i na na stav socializace společnosti. Zní to divně, ale prostě... A chtějí to lidi? To je otázka, jestli to chtějí nebo nechtějí. Ty chudší vrstvy to chtějí určitě. A ty bohatší samozřejmě třeba ne, ale prostě zúžit demokracii, jsou tu šíři vlastně i té pravdivosti toho systému, který je z těch nedokonalých nejdokonalejší. Jenom na to mít se stále lépe ošidné, protože koronavirus nás toho během 14 dnů vyvede. To, co mě ale vyděsilo nejvíc, že po těch 3 měsíce de facto všechny ty aspekty demokrat nevyděsilo. Já jsem to přijal s pokorou, ale řekl jsem si, že minimálně spoustu pořadů tomu musím věnovat, protože
Určitě. Ono to lidem příliš nevadilo. No, ano. Ono to lidem příliš nevadilo. Ten strach, který v sobě měli, ten strach o svoje zdraví, o zdraví svých blízkých, o budoucnost, o svoji práci, najednou ukázal, že nikomu zvlášť nevadí nemožnost se shromažďovat, nikomu zvlášť nevadí další aspekty. No, to je přesně, čím jsem chtěl dokončit. My jsme totiž 30 let a tady pan Skála nemůže říkat, že se nenaplnili jakoby naše demokratické předpoklady, nebo že se naplnili, ale to on to myslí. On to myslí ironicky, tak to nemůže vykládat, protože jsme celou dobu bičováni prostě stále komunistickou propagandou, ať už přímo vnitřní, nebo z Ruska, nebo dokonce teď v poslední době i z Číny. Je to propaganda ne už myšlenek bolševismu, ale takového toho totalitního řízení státu, to znamená, Rusko zůstalo do určité míry Sovětským svazem, proto se k němu správně obracíte, protože ono nezměnilo způsob řízení svého státu, akorát se trošku zmenšilo. Stále usiluje o vliv na své bývalé satelity a ti lidé to neustále slyší v našich televizích. Podívej, víte, co mě zaujalo, co jste říkal? No. Bohatší a chudší, že bohatší to berou trochu konzum, no. Tedy opačně, chudší lidé chtějí tedy se mít lépe a lépe a bohatší chtějí ten duchovní rozměr, nebo součást jejich bytí má být duchovní rozměr. Ty bohatší jsou pražská kavárna. Pojďme definovat, co je pražská kavárna. Sociální vyrovnání společnosti je předpoklad každého systému. Jinak se vám začnou bouřit a vznikají revoluce. To teďko zažíváme v poslední době. Nebo rasismus. Prostě třídy si musí být co nejblíže, jinak je problém. No a když použiju teda ten CD, já jsem se tady podíval na pana Skálu. To je to pravda, ale ta pražská kavárna, neexistuje žádná pražská kavárna. Takové předpůjí, máte hradní lihovar, že jo? O tom se nemluví. Pražská kavárna je pejorativní pojmenování ze strany bývalého komunisty Zemana, určité skupiny lidí, která prostě se kriticky staví k některým věcem, které se prostě nedaří. Mimo jiné, za pražského kavárníka býval označován už Karel Čapek. No jistě, já jsem na to hrdý. No. Pane primátore, jsem kavárně, ale stejné téma, role komunistů ve vládě a tyhle ty odbočky k pražské kavárně, budu rád, když ho komentujete. Tak já bych možná začal takovým vtipem z 90. let, kdy se říkalo, jako, že se ptá jeden chlap druhýho, tak koho budeš volit? A on říká, no volit budu komunisty, jenom ještě nevím, z který parté. Tak ten problém je trochu v tom, že on ten vtip je prostě stále ještě aktuální, protože ve vládě máme dnes komunisty, řekl bych, dvojího druhu. První jsou to ti, kteří dříve u komunistů byli, to je například pan premiér Babiš, který dokonce byl spolupracovníkem STB. A potom jsou to ti, kteří skutečně jsou komunisty i podle názvu, a ti jsou samozřejmě velice integrální součástí této vlády a to jasně vidíte i na těch všech hlasováních, kde je jasně vidět, za koho vlastně třeba tady komunisté kopou, protože KSČM dohromady s ANO a ČSSD například v dubnu odmítlo návrh opozice, který vylučoval ze státní podpory firmy sídlící v daňových rájích. Tak já nevím, co vás jako motivovalo tady k tomuhle odklonu od svých ideí a podobně i poslanci KSČM dohromady opět s ANO, ČSSD a tentokrát i například ODS v květnu 2019 vyobstruovali pirátský návrh novely exekučního řádu, což je problém, který se týká 900 tisíc lidí. Takže já myslím, že z toho je úplně zjevné, že ta komunistická strana, která dnes sedí v parlamentu, se rozhodně výrazně vzdálila od těch svých původních ideí, i když je prosazovala minule dost neuvěřitelně totalitárními principy, ale i to už je dávno pryč, protože teď podpírají vládu oligarchy svého třídního nepřítele, jak bych řekl. A samozřejmě další, co to podporuje, tady ten pohled je i to, že vlastně vaši místopředsedové byli zapleteni v té kauze Milion za zákon, kdy vlastně novináři, tehdy to byla tuším Mladá fronta Dnes, kteří vlastně natočili skrytou kamerou, jak byli ochotní přijmout ten úplatek, skrýt tu identitu těch lidí a skutečně lobovat za ten zákon v oblasti hazardu. Takže prostě komunistická strana dnes rozhodně žádný hodnoty už nevyznává. Je v podstatě asociální, nacionalistická, rozhodně nechrání slabé, veze se na vlně populismu a hlavně podpírá tu vládu Andreje Babiše výměnou za nějaký trafiky v dozorčích radách, Česká pošta a podobně. To znamená, k hodnotám lze říct dnes především to, že ji dost tvrdě válcuje biznis
a to včetně tady u komunistické strany. To je možná dobré téma, jo, protože vaše preference nejsou nijak zvlášť. KSČM se pohybuje okolo 5%, u jednoho průzkumu pod 5, nad, u druhého nad. A to, že jde tady spíše než o ideje, o kšefty, to se hovoří veřejně. Já mám to štěstí, pane doktore, že já jsem v životě žádnou trafiku neměl za kapitalismu tohoto typu. Dokonce jsem nikdy nebyl ani poslancem, takže mě těžko někdo může připisovat nějaké zjištné pohnutky. A osobně mám velký problém i s tím, a nejsem sám ve straně, že jsme nedokázali vystoupit na podporu toho, aby nedostala ani jednu jedinou korunu dotace žádná firma, která ulejvá peníze do daňových rájů. Takže my jsme nikoli homogenní, jak si se skupení, jsem to říkal, my vedeme ne, nějaké... Tohle je ale to, co říkal pan primátor. Já jsem dlouhodobě zastával názor, že Andrej Babiš do politiky pro peníze nešel. Že tam nepřišel zbohatnout, že pravděpodobně si opravdu myslel, že předá nějaké hodnoty, které chtěl sdílet. Jinou otázkou, jestli by nebylo vhodnější se založit nadaci a to dobro tedy vykonávat jinak než politice, ale to je možná na jinou debatu. Ale ty daňové ráje jsou zajímavé. Ono totiž to opatření, které bylo navrhováno, by se týkalo těch největších a nejmocnějších průmyslových konglomerátů v zemi. To nešlo o žádné drobné podniky, které mají přes nějakého pražského advokáta zařízenou za 500 eur za rok firmu někde na Bahamách nebo kde. To by se týkalo největších průmyslových konglomerátů v zemi. No, nevím, jestli Agrofertu, protože ten skutečně patří do svěřenských fondů Andreje Babiše, nebo teď já nevím, jak se to legislativně říká, svěřenských fondů, ale jiných průmyslových konglomerátů, těch největších. Samozřejmě. A skutečně to bylo zamítnuto, to má pan primátor pravdu. Samozřejmě, to by se shodou okolností netýkalo pana Babiše, pokud já vím, protože on daň. Ano, on skutečně to... Tak dále. V těch daňových rájích mizí desítky miliard korun ročně. A proč to je s čem? Tak já jsem svůj názor vyjádřil. Uh-huh. My vedeme ve straně při o to, jak se k podobným otázkám stavit. Vy jste o mě řekl, že jsem, mám pověst konzervativního nebo co. V tomhle jsem konzervativní. Radikálně levicová strana nemůže se postavit tímto způsobem. Prostě nemůže. Pokud to udělá, tak si škodí a má preference, o jaký jste hovořil. No a pak zbývá tedy to prosadit ve své straně. Samozřejmě. Protože... Já jsem rád, že má komunistická strana 5,5%, tady to je parádní. Chápu, jistě. Teď kolik tady zavraždili lidi před listopadem. Ale tady primátore, prostě... pokud je o krvavou stopu, tak nejsme vítězi v soutěži ideologií ani náhodou. No tak tomu... Ani náhodou. No tak náhodou. To se si nemusí... Všechny izmy mají na rukou. To jste si teda naběh, jo. Protože komunistická strana a dlouho se tady prosazovala, aby nedocházelo ke srovnání s NSDAP, ale je přímo srovnatelná s hitlerovskou NSDAP. Má na svém kontě ve světovém měřítku 90 milionů lidí. Jenom vy jste, teda váš předchůdce KSČ, popravili 5600 nevinných lidí u nás, nebo těch, kteří nesouhlasili v čele s Miladou Horákou. 250 tisíc lidí jste žalářovali. Já nevím, jestli vůbec ta čísla znáte. A statisícům lidí, milionům lidí jste otrávili život. A vy jste přímým následníkem KSČ a KSSS, té sovětské vražedné obludné strany. Takže vy v podstatě v mých očích, já rozlišuju mezi jednotlivými komunisty, tam si myslím, že se nedá říct, že všichni jsou stejný, a mezi tou stranou jako takovou. Ale vy jste tady stojíte momentálně jako reprezentant té strany a jako reprezentant takové zločinské organizace byste neměl mít ani odvahu promluvit. No, vy byste měl do smrti se jenom červená no, dobře. Pražskými pruchy. Ale tady... Pozvěte nás někdy na tohle téma. Já tady panu Kocábovi vysvětlím. Ne, myslím, že to je zajímavé. Seznam zločinů a kdo má víc krva, ruce od krve. Bude velmi překvapit. Ale určitě dobře. Ale tady vyhrajete druhý na celé čáře. Třeba budete druhý v pořadí jako komunisté, ale pořád jste vrah. 5000 popravených. Dva všechny. Pořád jste vrahouni. Ale vrahouni. Co to je za nesmysl? Ale musíte uznat jednu věc. Promiňte. 230. Pane doktore, prosím. 230 odsouzených. A další země. Nedostanete slovo. Nechme mluvit pana primátora, pak dostanete slovo. No. Ale tím, že budete poukazovat teď třeba na nějaký, nevím, nepokoje v Americe, v Minneapolis, nebo nevím,
nevím co, a že tam se to děje taky a tady tohle z toho Američani taky mlátí černochy a prostě tady ten whataboutismus, jak se tomu říká, tak tím jako nezměníte to, že to, co tady napáchala komunistická strana, mělo drtivý dopad do životů zcela konkrétních lidí, tady prostě našich, a nemusíme fakt chodit někam do daleka. Prostě vaše měnová reforma v roce 1953 tady ožebračila prostě celou generaci lidí, kromě toho, že jste teda 100 000 lidí věznili, odsoudili k nepodmíněnému trestu odnětí svobody. 250 lidí jste normálně zavraždili při pokusu o přechodu československých hranic, kdy tady utíkali tady z toho vašeho, jak vy říkáte, jako ráje, občas v podstatě to podáváte tak, jak komunikujete, jste tady rozvíjeli ekonomiku, což je absurdní, protože všichni tady odsud chtěli utéct a v podstatě... Rozvíjeli víc než kapitalismus. No a díky tomu, jak jste ji rozvíjeli, tak zatímco v roce 1950 bylo HDP na hlavu v Československu vyšší než v sousedním Rakousku, tak v roce 1989 jsme už byli jenom na 58% Rakouska. Takže vy jste tu republiky zhuntovali. To jsou konkrétní čísla. Těsně po válce dokonce Rakousko zaostávalo za Československou republikou o 28 let a vy jste to dokázali takhle přivést prostě na buben do roku 89. Tak. To je úplně neuvěřitelné. Pane Skálo, buď povedeme tuto polemiku a pak to bude dokonce pořadu, pač já mám nabito. Na toto všechno dobře, pane Skálo, dobře, teď určitě nabito. Dostanete. Nebo se mě by zajímala jedna věc. Budeme se pak věnovat dalším tématům, ale mě by vaše odpověď na tohle zajímala, protože na jednu stranu nevím, kdo je tedy větším viníkem smrti lidí, kapitalismus nebo kapitalismus jako takový. No dobře, to je teda, to určitě rozvinete. A na druhou stranu nemůžete popřít, že třeba doktorka Horáková byla prostě zavražděna. Abychom si rozuměli. To je pravda. My jsme, pane primátore, jediný vlivný ideově politický proud, který se staví čelem k tomu, co se jeho jménem stát nemělo. Já jsem u toho nebyl, no, nebyl a přesto no, z toho mám morální trauma. No. Neznám ve vašich řadách nikoho, kdo má morální trauma ze 4 milionů Vietnamců, Laosanů a Kambodžanů, vyvražděných Agent Orange kobercovými nálety a podobně. No, ale to... a mám pokračovat? Vám nevadí? Slyšel jsem, pane primátore, počkejte, slyšel jsem vás někdy protestovat proti těm bestiálním válkám za změnu režimu v tomto tisíciletí? Prosím, neslyšel jsem od vás jedno jediné slovo. Mrtvých je přes milion. Já řeším věci, které se týkají Prahy, jako jsou třeba zahraniční smlouva s Pekingem, partnerským městem Prahy, potažmo další související záležitosti, nebo nějaké pomníky například, které jsou na území Prahy, ale to je dané tím, že jsou prostě nějak spojeny s Prahou. Takže ano, já se nevyjadřuji k všem zahraničním záležitostem, co se dějí na světě, protože mi to ani nepřísluší, vlastně nevím, proč bych to měl dělat. Zabývám se věcmi, které se týkají Prahy. A to já si troufnu tvrdit, že jako mě tady osočujete z něčeho takového, že já můžu za to, co se dělo ve Vietnamu, což mi přijde jako naprosto absurdní. Já nemůžu za to, co se stalo Miladě Horákové. No. Jsme na stejné roli. No za to, ale samozřejmě, že můžete, protože vy jste zastáncem té strany, která ji zavraždila. Politiky, která páchá... agresivní stánce režimu. Tak politiku, já si... můžete vyčítat tak pane, maximálně. Dobře, pane Kocábe, máte malý čas, tady je jaksi počítadlo nebo stopky. Pan primátor mluvil 7 minut 45, pan Kocáb 5:57 a 4:20, takže... Já bych chtěl říct jednu věc, jako v rámci, já se tím zabývám dlouhodobě celých těch 30 let. Je skutečně pravda, že ne všichni komunisté byli stejní. A ta míra zavinění je opravdu různá. Oni se objektivně... Pojďte, jsou dvě věci, je odpovědnost a zavinění. Tak, nikdo asi nepochybuje, že pan Skála nezavinil smrt doktorky Horákové, ale upřímně ta strana je za to odpovědná. Pan Skála je ve straně od roku 70 a v podstatě s 50. lety nemá nic společného. No jo, ale pak nemáte chodit do těchto pořadů, protože vy reprezentujete, obhajujete něco, obludný zločin, to je jedno, jestli Lucifer nebo Belzebub, to je jedno, jestli vyhraje ta či která mocnost. Každopádně jste jednou z těchto dvou položek, Lucifer nebo Belzebub. A vy jako obhájce KSČM a vůbec celé té komunistické minulosti, prostě si to tedy odskáčete, přestože na to nemáte osobní vinu. Komunistická strana
jako taková je neobhajitelná. Komunistická strana by měla navždy zmizet z našeho politického spektra. No jo, ale to už je teď nereálné. To se mělo stát na začátku 90. let. Ne, naopak. Teď zakázat komunistickou stranu? Ne, naopak. Já myslím, že tím, jak komunisté jednají, jak se jí staví k tomu zhodnocení té svojí minulosti, kdy vlastně oni se nedistancovali nějak výrazně od toho. Jsou tady i lidé, kteří prohlašují, vaši členové, kteří prohlašují, že ta okupace v 68. vlastně žádná okupace nebyla. Takže já si myslím, že těch 5,5% si rozhodně komunistická strana zaslouží a pevně doufám, že to bude klesat a nakonec se dočkáme skutečně toho, že komunisté nebudou. Pokud ve volbách jaksi neuspějete a vaše strana se stane stranou marginální, to znamená mimo parlament, tak je to rozhodnutí lidí a s tím se nedá nic dělat, tak to prostě je. Kvůli této minulosti, ta se stane v tom případě nevolitelnou, pokud nebudeme dostatečně radikální opozicí proti dnešním poměrům. Svého času pan Svoboda. Počkejte. A za druhé, pane primátore, to tak není, jak říkáte prostě. Tady se dějí věci strašlivé jménem hodnot, mimo jiné, které zastával Václav Havel. A já na politice... Jaké? Ježišmarja, ty války děsivé, které dokonce vyvolávají migrační vlnu obrovskou. Ale to se děje, vyjmenuji jaké ideologie. Nikdo se k tomu neumí za to omluvit. Ale dobře. Jsme poprvé v dějinách této země s výjimkou protektorátu, komplicem agresí zralých na norimberské paragrafy. Já vím, ale uznejte, že teď nechci se vracet ke kořenům konfliktu Sýrii, ale pokud někde lidé se vzbouří proto, že chtějí svobodu a svobodné podnikání, chcete-li kapitalismus, no tak to není ve jménu ideologie kapitalismu, ne? Ze zemí, které byly napadeny agresemi za změnu režimu, se lidem žije lépe než předtím. Podívejte. Znáte aspoň jednu takovou? Jako v pohledu hrubého domácího produktu. Ne, celkově že třeba, jsou vyplněné. Chcete říci, že Libie pod Kadáfi byla napadeny Varšavskou smlouvou a teď se nám žije lépe. Miliony mrtvých. Počkejte, tak my jsme tady byli napadeni cizí mocností a teď se nám žije lépe. Tak já už se budu drát. A podle vašeho mínění, já se jenom ptám, to je vina kapitalismu a svobodné společnosti, že se třeba ty lidé mají hůře. Já nevím, co máte na mysli, Afghánistán, Libie, Sýrie, nebo... Tohle všechno. Kdyby tam tedy byla ta diktatura zůstala, tak by se měli lépe. A pro ty lidi by to bylo lepší. Tak jestli se domníváte, že je to lepší teďko, tak to tady pardon. To je principiální otázka, to je jako závažná debata. Můžu zareagovat? Prosím vás, to jsou naprosto liché argumenty. Někdo z nás za to krve prolití, které namítáte, nenesl odpovědnost. My řešíme momentálně situaci v naší zemi, kde vy jste vraždili. Žádná strana, já nevím, sociální demokracie nebo v minulosti nevyvražďovala nikde nikoho. V naší zemi jste vraždili jenom vy, komunisté. A v tom sovětském bloku jsme byli vraždili jenom vy, komunisté. A vy jste se mezi sebou taky vraždili. Ne. I my jsme byli vražděni těmi lidmi vysílanými sem, abychom... To už byli jste pod velkým tlakem Moskvy. Agenty, chodci, mašiny, to chápu. Byli jsme vražděni. Byla tady okupace 68. Jaký byl váš názor na vstup sovětských vojsk? Ani ho nevyslovujte, já jsem si ho přečet. Ani ho nevyslovujte, ani já ho nevyslovím, protože by to byla podpásovka. Prostě vy musíte podle mého názoru projít výraznou sebekritikou, změnou názvu, jak se o to snažil svého času Svoboda, a prostě se rozejít s tou špinavou minulostí a potom budovat moderní levicovou stranu a pak budete klidně zastávat názory, s který bylo lze souhlasit. Zajímá vaše členy, což Piráti jsou z mého pohledu, nevím přesně, ale většinou mladší lidé, to se asi nemýlím. Tak to. Zajímá ještě minulost komunistické strany, zločiny v 50. letech, 68. rok vaše členy? A to je samozřejmě, a pokud ne, tak jestli by zajímat mělo. Tak vy jste na to už na začátku trošku odpověděli. My máme ve svých řadách celou řadu lidí, co se zabývají historií, někteří na profesionální úrovni. Jako mladé lidi obecně, tak. Já myslím, že tady určitě máme nějaký dluh, který je potřeba dohnat, protože, jak jsem zmiňoval, v rámci té honby za konzumem se to tady dost zanedbávalo a prostě teď je nutné si to připomínat. Ta výročí jsou jako hezkou možností. Teď tedy je tady vlastně ta záležitost justiční vraždy paní doktorky Horákové, které vlastně bývalá komunistická poslankyně Marta Semelová
v podstatě popírá, že ta její poprava byla založena na vynuceném přiznání. A vy jste měli se Melovo vyhodit. Mě by třeba zajímalo takhle, jako, jak se tady pan Skála staví tady k tomuto, k tomu téhle záležitosti. Byla tedy vražda justiční doktorky Horákové skutečně justiční vraždou podle vás, prováděnou komunistickou stranou? Neměla být popravena. Řekli jsme to xkrát a říkám to znovu vám do očí. Ale na obranu pana Skály musím říct. Přál bych si, aby vy jste takhle uměli všichni přistoupit. Ale k tomu, co se stalo jménem vaším. Rádi přistoupíme, rádi. Vaště. Tady je potřeba říct, že vy nejste. Já nevím, jakou moji ideologii máte. No právě. Úplně. My nemáme žádnou takovou ideologii. Jsem vás neslyšel, pane primátore, vyslovit půl slova kriticky na adresu těch děsivých agresí z posledních let. Řekl jste snad, vymezil jste se k tomu. Já. Chcete-li vy ode mě, abych já se neustále vymezoval k dávné minulosti, kdy jsem ani nežil, tak já bych od vás očekával, že se vymezíte těmto šíleným zvěrstvům. Myslíte třeba operaci NATO? NATO v Iráku nebo... Tohle všechno jistě. Ještě jednou zkusím vysvětlit. Já jako primátor Prahy se primárně vyjadřuji k záležitostem, které se týkají Prahy. To znamená, pokud tady máme nějaké pomníky, já tam jdu na pietní akt třeba, tak se vyjadřuji k těm událostem, ke kterým se vztahuje ten pomník, nebo řeším záležitosti, které jsou spojené třeba s těmi smlouvami se zahraničními městy. A co se týče záležitostí, jak by měly probíhat mezinárodní vojenské operace, třeba jaká by tam mělo být úloha OSN a podobně, tak na to existují stanoviska Pirátské strany, která jsou normálně volně dostupná. Může taky, pane Soukupe? Jo, jenom velmi krátce. Možná to není tak důležité, já nejsem ministr zahraničí. Ale kdybyste čet moje rozhovory, tam našel xkrát, jak jsem se prostě odtahoval třeba od toho amerického dobrodružství v Iráku. Na základě smýšlených argumentů o jaderných zbraních a tak dále. Není žádný problém se vůči tomu vymezit, ale nic z toho nespadá do naší odpovědnosti. To jsou jiné státy. Ale já se bavím o vaší přímé odpovědnosti. To bylo někdy zločinem? No, to jsem teda neslyšel. No, panové, já jsem chtěl přejít k tomu, jak si tady žijeme. To znamená, co se teď děje. Bezprecedentní situace s ekonomikou, společenským životem a co dělá vláda špatně. A teď jsem trošku na vážkách, jestli nemám přejít zahraničně politickým tématům. Jak chcete. Pojďte k tomu, co dělá vláda. Já jsem pro. Pojďme možná k tomu, co dělá vláda špatně nebo dobře. Pane primátore, vy jste tady jediným představitelem, dejme tomu moci výkonné, i když neodvozené od parlamentu, ale jste primátorem hlavního města. Můj kritický postoj k těm opatřením na ochranu nebo spíše oživení ekonomiky je známý váš. Tak z mého pohledu to uvolňování opatření probíhá dost pomalu, ale je pravda, že v momentě, kdy jsme se třeba ozvali teď na základě nějakého konkrétního požadavku, například, že nám nepřijde smysluplné omezovat ten limit vstupů do zoo na 150 na hektar denně, tak nám bylo vlastně vyhověno poměrně rychle. To znamená, i vláda vlastně si myslím, že vidí to, že vlastně to uvolňování těch opatření je ve skutečnosti zbytečně pomalé. To se týká těch omezujících opatření proti šíření viru. To asi je logické, protože ty čísla jsou teď už několik týdnů relativně dobrá. Počet nově nakažených je skutečně v nízkých desítkách osob. Asi není žádný objektivní důvod držet přísná pravidla, která by nutila lidi nosit roušky a tak dále. Já jsem spíše myslel teď možná na tu ekonomiku a na tu kulturu, ale možná jste dobré jako zrcadlo, protože já mám prostě obavy z ekonomického vývoje, ale v Praze se tvoří 25% hrubého domácího produktu země. Vy z něj nemáte obavy? Obavy samozřejmě mám. Mám obavy proto, jak vlastně se ta situace teď vyvinula, ani ne tak v té horké fázi, řekl bych, toho koronaviru, ale spíš jakoby to, co se dělo potom, protože vláda zapomněla na pražské podnikatele, přestože tvoří 25% hrubého domácího produktu. A tady bych rád zdůraznil, že Český statistický úřad to počítá skutečně podle toho, kde ten produkt vzniká, to znamená vlastně podle místa provozovny. Není to tak, že by šlo o sídlo, to, že firma má sídlo v Praze, ale vyrábí na Ostravsku, jak se to počítá v Praze. Ne, to je skutečně záležitost taková, že prostě je to
je prostě ty městské aglomerace jsou ty motory ekonomik každého vyspělého státu a pochopitelně v Praze pracuje spousta třeba středočechů, takže tam nejde to počítat jenom podle počtu obyvatel jakoby pražských. Ale bohužel tedy vláda na ně zapomněla v tom programu COVID-1, respektive COVID-2 nebylo pro ně peníze, takže my jsme vytvářeli ten vlastní záchranný program a teď samozřejmě jsme jim pomáhali. Tak mimo jiné, on zmizel za 9 minut, pokud vím, nebo za 6 minut. Který jsme udělali, COVID Praha, skutečně bylo něj velký zájem, protože, jak říkám, předtím ta vláda na ně nemyslela a bylo to poměrně rychle naplněno ta kapacita, ale my jsme do toho dali skutečně všechny peníze, které jsme měli. Ministerstvo průmyslu a obchodu nám slíbilo, že do toho něco přidá, nakonec nedali nic, když my jsme splnili všechny podmínky. Ale já myslím, že to zásadní je to, že z mého pohledu by skutečně teď lidé v momentě, kdy tedy ty opatření opadly, tak by skutečně neměli nějakým způsobem sedět doma, ale měli by vyrazit ven. Na jedné straně to spoustě lidí vyhovuje, že byli tady doma, měli k tomu objektivní důvod. My to vidíme tady ve firmě. Ty, kteří nevynikali příliš velkou pracovní morálkou, tak jsou největší lidé, nebo mají největší strach z koronaviru a chtějí home office a ještě zůstat doma a ošetřovačka. No to tak spíše působí možná zvláštně. Část lidí má opravdu obavy a část lidí prostě je teď v situaci, teď myslím ekonomické situaci, která nevypadá příliš dobře, protože v té ekonomice chybí peníze, v té ekonomice chybí poptávka a všechny potenciální krachy se odložily na podzim. Možná náhodou, že to bude po volbách, ale ten podzim nebude dobrý. No, já myslím, že došlo k situaci, která má normální lidský psychologický rozměr, že se zde objevily státem nařízené 3 měsíce prázdnin. Jo, najednou člověk ztrácí odpovědnost za tu práci, pracovat prostě nemůžeme a zvykáme si na to být doma, být se svojí rodinou. Zároveň bych chtěl, ale už jsem to říkal jednou, myslím tady u vás, ale velmi důrazně připomenout, že to je takový čas na usebrání a na přehodnocení životních hodnot. Jo. Najednou jsme našli vztah k rodině, ale už to nebudu rozvádět, víte, o co jde. Ale teďko je důležitý znova se naplno vrátit do normálního běžného života. Normálně pracovat a chodit do školy. Ekonomiku a riskovat tu nemocnost mírnou, protože to zastavení ochromení ekonomiky může mít dlouhodobě daleko horší dopad než celý koronavirus. No ono to totiž ale bez masivní podpory státu nepůjde nahodit. Nepůjde. A stát, ono to prostě nepůjde nahodit. No a teď si klaďte někdy otázku, jestli je za vším neochota nebo korupce, že není za ničím taky neschopný. Zdá se možná nepochopení. Rychle jako Němci prostě se do toho pustit a rozjet to. Jo? My musíme být pružnější, chytřejší, svižnější. Pane Skálo, úplně jednoduše. Stát v tuto chvíli vlastně tu odpovědnost říká podnikatele, zaměstnavatele, dohodněte se s bankami, my vám část toho úvěru zaručíme, část. Tu druhou část si musíte zaručit těm bankám sami. Vedle toho říká krajům, obcím, včetně hlavního města, my vám teď peníze vememe, pak vám je možná vrátíme a pokud se vám to nelíbí, tak si půjčte. To je přeci vaše věc. A na mě to působí trošku riskantně, protože ono to taky nemusí být. Můžou ty banky říci ne, ty podniky nejsou v dobrém stavu, my půjčovat nebudeme. A pak jsme tam, kde jsme byli, akorát úplně někde jinde než Němci nebo Rakušané. A kraje a obce také můžou zastavit celou řadu investic, protože si prostě půjčovat nebudou chtít. A to jsou ty největší rizika, na které tady upozorňuji. Souhlasím s vámi, já to vidím ještě mnohem dramatičtěji. Položili jste tady otázku, co je příčinou, jestli nepochopení nebo něco jiného. Příčinou je kolosální sebeklam. Tato krize je prvotně a bytostně o něčem úplně jiném, než o nějakém novém koronaviru. Okay. To je druhé dějství krize, která tady vypukla v roce 2008 a byla vyřešena kolosálním podvodem. Tím, že se všechny dluhy znárodnily a ti, kdo je nadělali především, se stali věřiteli a teď třískají ty dluhy i z úroky prostě ze státních kas, ergo z daňových poplatníků. Moc tomu nerozumím. U nás se to týká taky. Samozřejmě. Jsme součástí celého toho systému. A to je ten věřitel, kdo? Vlády? Ty banky, které museli půjčit tomu státu. Jo, banky. Že stát se vydal z peněz. Teď, pane doktore, ano, teď je to na tom státu, ale má pouze dvě možnosti. Buď bude ještě chvíli žít v sebeklamu, že tomu dala,
a pak, že se to jako nějak urovná, vrátí tam, kde to bylo. Tam se to nevrátí. Podívejte se do těch Spojených států. Tam teče nejvíc světové renty a je tam 40 až 50 milionů nezaměstnaných už v tuhle chvíli. No, víte, ale ve Spojených státech je to trošku jinak. Tam pokud tam ty pracovně právní předpisy jsou úplně jiné než evropské. Určitě. To znamená, tam to v zásadě umožňuje zaměstnavatelům toho člověka propustit, pokud ho nepotřebuje, ze dne na den nebo z týdne na týden. Problém je akorát v tom, že jakmile se trošku začne dařit, tak okamžitě nabírají zpátky. To je jaksi výhoda i nevýhoda jejich systému, na který oni si nenechají sáhnout, protože jim mnoho desítek let funguje. To je jenom taková poznámka. Ano, jestli mohu ještě, mohu to dokončit krátce. Stát má dvě možnosti. Buď tomu dala a pak se zjistí, že státní kasa je poloprázdná nebo prázdná. Pak přijdou věřitele zahraniční, půjčí jednou, dvakrát, třikrát a máme to, jako to bylo v Řecku. To nám hrozí. To, co se stalo v Řecku. A nebo si stát uvědomí, že spousta věcí se před roušky nevrátí a že on je tím, kdo musí být grinderem, jak se tomu říkalo v 19. století. Zakládat novou perspektivní budoucnost naší ekonomiky. Tady se teďko objevuje význam Evropské unie, alespoň pravděpodobně pro tu naší debatní boj. Právě, nezabíhejme už teď příliš do toho, jestli COVID-1, COVID-2, pojďme. Význam Evropské unie trochu na povrchu. Ukazuje se dle mého názoru, že buď to není vůle k tomu rychlejšímu pohybu jakoby, a k té rychlejší normalizaci, promiňte, že to užiju to slovo, a nebo to prostě neumíme. My bychom měli se velice integrovat s tím evropským postupem, velice se poučovat, slinit prst, jak by to šlo rychle udělat a vrátit se k těm základním hodnotám, což je Schengen. Tady musí zajít okamžité výměně zboží, no, ale pokud se podíváte na startování té provázanosti. Pojďme vztahu k Evropské unii. To je podle mého názoru poměrně zajímavé téma. Nevím, do jaké míry bude zajímavé pro diváky, ale pokud se na to podívám, tak Evropská unie z pohledu mě je takový otloukánek, jo? Pokud mluvím o vládě. Ta konfrontace s Evropskou unií, že byla neaktivní, že nic neudělala, případně této krize, že se jenom potvrzují věci, o kterých se hovořilo, že Evropská unie je byrokratický moloch, který není schopen přiměřené akce. A teď je tam nabídka 20 miliard eur na pomoc české ekonomiky. A ta je v tu samou hodinu odmítnutá jako nepřijatelná. Já se jenom ptám, já to teď nechci hodnotit, já se jenom ptám na váš názor. Podle mého názoru je to absurdní. Evropskou unii si představme jako společný dům, my jsme někde v přízemí, nadáváme na ty, co dělají v třetím patře, ale je to náš společný dům a společně se musíme. A pamatujete si na Petra Pitharta, který se snažil vysvětlit federaci jako společný dvojdomek a moc to nefungovalo? No to byla federace, jo, ale toto je skutečně náš společný dům a čekají nás daleko větší výzvy a daleko větší hrozby a my se budeme se být na to společně připraveni. A momentálně je to o tom, že bychom měli taky začít opisovat od jiných evropských států. To nemusí být jenom od Evropské komise, ale my bychom měli se hodně ohlížet na to, jak společně tu politiku opět nastartovat a připomenu svůj evergreen, rychle rozpustit Vyšehrad, to už teď říkám, potřetí vás. A začlenit se skutečně do toho mainstreamu Evropské unie. Pane Skálo, KSČM nebo vy osobně, vyberte si a Evropská unie. A já teď jenom řeknu takovou poznámku. Ono to skutečně možná z pohledu Němců, Francouzů nebo Britů, kteří už se v Evropské unie vypadli, tak jsme takový kverulanti, kteří trošičku možná působí, a teď se nezlobte za to slovo, sobecky. Ano. Tak sobcem je tady někdo jiný. My jsme dojná kráva těch hlavních mocností. No ne, to je taková ta argumentace, že my jsme dostali 800 miliard korun dotacích, ale dividendy od nás odešly ve větší míře, takže jsme dojná kráva. Takhle mnohem to myslíte? V mnohem větší míře. A dividendy? Nejenom dividendy. Od nás odchází více než pětina hrubého domácího produktu rok co rok do zahraničí různými cestami. Proti tomu ty dotace jsou drobečky. Do zahraničí, ale ne do Evropské unie. Ne, do zahraničí. Dobře, a to je ten samý kapitál, který mu říká pane Evropská unie. Víte, co je kouzelné? Václav Klaus, starší. Kdybychom se jako zavřeli, tak by to bylo jako lepší ekonomicky. Nebo potřebujeme být rovnoprávným partnerem a ne kolonií. Já se ptám. Václav Klaus a Jiří Weigl napsali brilantní stať 35. do Lidových novin. A tam je také, krom jiných teda formulací, kdyby byl čas, tak se k tím dostaneme. Je tam formulace, že naše naivita v tomto směru to jako překračuje meze. A postupně se měníme v protektorát Evropské unie řízené Německem.
To jsou slova dvou pravicových politiků. Hmm. To říká jenom komunista. Protektorát tak to napsal Evropské unie, pane primátore. Vztah Evropské unie, možná asi Pirátů. No, tak mě tady hlavně fascinovalo to, jak pan Skála tady mluví jako kniha, jak tedy ty dividendy nám tady odcházejí do těch daňových rájů a jak jsou lidé zadlužení, a já bych to v podstatě všechno podepsal, ale tak mi jako vysvětlete, proč ta vaše komunistická strana teda odmítla v dubnu návrh opozice, aby se vyloučili ze státní podpory firmy sídlící v daňových rájích. Proč jste vyobstruovali před rokem pirátský návrh novely exekučního řádu, když se ten problém týká skoro milionu lidí? A proč jako neděláte teda to, co říkáte? Mě by to fakt jako zajímalo. Pane primátore, nezbývá mi, než překročit Rubikon, doufám, že se neurousám. My jsme se střetli na dvou sjezdech strany, víte kdo s kým. Já jsem to prohrál o prsa vietnamské puberťačky. Jako volby předsedy. Tak. A tam šlo nešlo jenom o osoby, tam šlo o to, jak udělat politiku. Být to já, tak bych takovýto krok nikdy neudělal. Stejně jako řadu jiných. Stejně jako řadu jiných. A teď Evropská unie. Tak co se týče Evropské unie, tak asi nelze nezmínit, že ty peníze, o kterých jsem mluvil na podporu podnikatelů, byly tedy evropské peníze, které měla Praha původně na podporu inovací, což jsme tedy všechny vrhli těch 600 milionů vlastně do podpory podnikatelů, kteří byli tady v nouzi. A pochopitelně Evropská unie v Praze podporuje celou řadu projektů, například ta miliarda korun na Negrelliho viadukt, který se teď vlastně o víkendu otevřel a od pondělka tam už jezdí nové vlaky, tak ta vlastně také přišla z Evropské unie. To nebyly vládní peníze, i když na to dělali gigantickou tiskovku, na které to jaksi opomněli zmínit. To znamená, to členství v EU je pro nás jako výrazně pro exportně orientovanou ekonomiku samozřejmě velice výhodné, protože díky tomu ta Evropská unie, jak je především celní unie, tak to samozřejmě ten export významně podporuje. Pochopitelně to má i ty vedlejší efekty, že například díky tomu, jak je to celní unie, tak pochopitelně my nemáme možnost stanovovat si cla sami od sebe na import z jiných zemí, což je poměrně významný nástroj zahraniční politiky mimochodem, ale funguje to také v obráceně, to znamená, cizí státy nás nemohou šikanovat specificky jako Českou republiku těmi cly právě. To chápu, ale zboží. Víte, může být já jsem to trošku směřoval k tomu, tak pod čarou, jestli jsme schopni tuhle krizi, kterou jsme prošli a která nás čeká, i tu hluboko ekonomickou krizi, schopni zvládnout sami. Sami, izolovaně. Jestli nám Evropská unie pomáhá, či zhoršuje situaci, jestli jsme schopni zvládnout ji sami. Nebudu zastírat a teď řeknu, že můj názor je, že tohle, to, co na nás přišlo, je na naše síly příliš veliké. Tak co bychom měli dělat? Tak Evropská unie to určitě nezhoršuje, ale je pravda, že já myslím, že jak jsem zmiňoval, lidé by neměli sedět doma zavření, měli by vyrazit ven a prostě utrácet, když to tak řeknu lidově, protože to je ten způsob, jak se rozhýbe ta lokální ekonomika. My bychom také rádi utráceli, ale vláda nám peníze bere nám peníze na investice a pochopitelně, když nechceme, ani nemůžeme brzdit ty velké investice, jako je metro D a rekonstrukce Václaváku a obnova trojské lávky, tak prostě nějakým způsobem se k tomu budeme muset postavit. Ale skutečně z té krize asi se nepůjde prošetřit. Pane Soukupe, sám jste si vlastně ve vaší otázce byla ta odpověď obsažena. Samozřejmě, že nejsme schopni to zvládnout sami. My jsme nikdy nebyli schopni nic zvládnout sami. Předtím jsme byli jenom pod kuratelou Sovětského svazu. Nedělíme si tu iluzi, že jsme někdy něco zvládali sami. Jsme součástí globalizujícího se světa a přicházejí výzvy daleko větší. Proti tomu koronavirus byla generálka. Sucho, ten obří exodus, který nastane na základě sucha. Jo? Můžou přijít další viry, daleko škodlivější a ničivější. Může přijít ekonomická krize nevídaných rozměrů. Proto přišla, počkejte. No ale ještě se to může stupňovat. Pro nás nepředstavitelných proto rozměrů. Zatím. Je důležitý, já se k tomu vracím. Kromě těch hospodářských záruk, které nám dává Evropská unie, o kterých mluvíte, si uvědomil, že jsou zde i bezpečnostní záruky, že jednoho krásného dne si Evropa jako taková prostě ten obří exodus nebude schopna možná si nebude moci dovolit a pak bude hledat nějaká účinnější třeba opatření, to může skutečně nastat. A jsou zde záruky bezpečnostní a jsou zde záruky i hodnotové. Protože podívejte se, ten islámský svět, já ho neodsuzuji, ale je to úplně jiný spektrum hodnot, než vyznáváme my a to se
a náboženství a tak dále, to se do budoucna, v budoucnu může dostat do většího konfliktu ještě, než je teďko. Čili Evropská unie je náš přístav. Čína nemá přístav v Praze, jak by si představoval náš prezident Zeman, to říkám jen tak mimochodem. Ale Evropská unie je náš společný přístav, ať se nám líbí či nelíbí. I komunistům by se to mělo líbit. Dává nám určitou naději do budoucna. Pane Skálo, úplně stejné téma. Evropská unie, no tak je otloukánkem ze strany Andreje Babiše, ze strany SPD, ze strany vaší a ze strany celé řady dalších politických subjektů je otloukánkem. Možná až přes míru, protože tak, jak tady bylo řečeno, tuhletu krizi sami nemůžeme zvládnout. A vy se opravdu domníváte, že nám pomůže Evropská unie zvládnout tuhle krizi? Nezlobte se, mně to přijde groteskně. No ne, pokud je naše ekonomika, počkejte, ale pokud je naše ekonomika teď takto nastavená, a můžeme se bavit o tom, jestli struktura průmyslu je dobře nebo špatně, ale tady se nebavíme o vizích, tady se bavíme o příštích měsících, o příštím roce. Pokud se bavíme o vizích, tak možná v jiném pořadu. No tak jinou možnost nemáme. Protože pokud bychom z Evropské unie vystoupili, tak bychom museli přeci absolvovat to, co absolvovala Velká Británie, ale upřímně. Velká Británie na to má lidi, na to má obrovské zdroje, obrovskou zkušenost. Londýn je metropolí světového obchodu, nic takového tady nemáme. Takhle to myslím. Protože asi nemáme příliš času, vám položím dvě otázky. První, už nám někdy Evropská unie pomohla proti uplatnění práva silnějšího vůči nám v rámci Evropské unie? Pro mě je to řečnická otázka. Nikdy. Evropská unie je ten, kdo šafářuje v zájmu těch silnějších vůči těm slabším uvnitř Evropské unie. Teď za krize to bude platit desetinásobně víc. Krize bude o tom, že ti silnější si budou sebou hojit na úkor těch slabších. Pane doktore, tady se sejdeme možná za pár měsíců. Budeme si povídat o tom, jak nás tlačejí do té pasti řecký. Přejmi si, aby se to nestalo. A v čem by to mělo spočívat? Víte, já možná jsem jako příliš jednoduchý, ale státní deficit, což byl ten základní problém Řecka, deficit veřejných financí, rozdíl mezi příjmy a výdaji. Buď mám příliš vysoké výdaje, nebo příliš nízké příjmy. To nás teď čeká. Budou menší příjmy, protože budou menší daňové odvody, protože podnikům se nebude dařit. Možná stoupne nezaměstnanost a tím pádem stoupnou, klesnou odvody z mest. A budou stoupat logicky výdaje na investice, samozřejmě veřejné výdaje, ale také na podporu v nezaměstnanosti a podobně. V Řecku se stalo tohleto. V Řecku se stalo něco jiného. V Řecku mělo například vojenský rozpočet 8% HDP a muselo za to nakupovat německé ponorky děsivě předražené a další zbraně. To si nejsem úplně jist. Oni měli, myslím, skoro milion, v Řecku je poměrně malá země, 8 milionů obyvatel a 105 milionů žije v Aténách. Já myslím, že těch problémů tam byla celá řada. Já tady hovořím jenom o tom deficitu státních financí. Tomu se můžeme jako vyhnout sami, nebo... Já jsem o tom hovořil. Tady nezbývá, než abychom rychle začali zakládat smysluplnou budoucnost obživy našich lidí, protože spousta pracovních míst zanikne a Evropská unie nám nevytvoří. Určitě to není tak, že by EU mohla za náš deficit státního rozpočtu. To si máme vyřešit sami tady to, aby nám neunikaly ty dividendy. Bohužel teda komunisté proto nehlasují. Máme si vyřešit ty exekuce. Bohužel komunisté proto nehlasují. A v momentě, kdy se vyřeší tohle a tím pádem odpadne ta zátěž třeba sociálního systému, protože ti lidi nebudou žít v té šedé zóně, ale budou normálně pracovat a normálně danit, tak samozřejmě pochopitelně tyhle náklady odpadnou, ale to za nás Evropská unie rozhodně jako nevyřeší, ale ani to nezhoršuje. Ale to zhoršilo už. Ale euro? No. A euro, pane primátore? No, to bych taky. Hned potom dostanete co? Euro. Máme přijmout euro v této situaci nebo ne? Tak musíme si vyjasnit především, co nás to bude stát. Musíme si vyjasnit, teď je zrovna, abych pravdu řekl, taková jako zlomová chvíle, protože s tou, řekněme, situací, která tady nastala, je pochopitelně na místě se ptát, jaký to bude mít vliv teď na eurozónu. V tuhle chvíli by mě rozhodnutí přijmout euro přišlo nešťastné. V tuto chvíli, jo. Ale pochopitelně je otázka, jak se ta situace vyvine do budoucna. Dávno jsme měli přijmout euro. Já neumím posoudit tuto chvíli, takže k tomu se nevyjádřím, ale dávno jsme ho měli přijmout. Ale důležitá věc, o které se tady nemluví, a přitom je velmi důležitá v těch vztazích, vy říkáte, že jsme pozici otloukánka. No prosím vás, vy podporujete vládu, premiéra, který má v té Evropě skutečně z ostudy kabát.
ať už se o tom nestají, u nás mluví jakkoliv, tak prostě pro Evropskou unii je to figura téměř nepřijatelná na pozici premiéra. No a v situaci, kdy máme takovéhle, nebo Miloš Zeman, který otevřeně nadává eurobyrokratům. Já to tady mám někde dokonce napsaný, nebudu to po něm opakovat. Jo. V takové situaci samozřejmě se dostáváme do subalterního postavení jako banda potížistů, jako někdo, kdo není spokojený se svým bydlem a vy se na tom podílíte tou podporou. Tak, pánové, vy máte takový jeden argument, který já těžko... Můžete opakovat ještě kouskrát, že mi to... Já osobně na to mám jiný názor. Já vím, to jsem ho tady řekl. Už jsem ho tady řekl. A Evropská unie nám nepomůže v tomhle. To prostě žijete v gigantickém sebeklubu. A pane primátore, Evropská unie zablokovala spoustu našich produktivních někdejších jaksi výrobních oborů. To jako nemůžete popřít. Jako cukrovarnický to... průmysl celý přeci. Víte, ale tak my jsme teď s čistým vývozcem cukru, teda kromě toho, jo, tam zrovna u toho cukru... Supermoderní, museli no dobře, ale u toho cukru to zrovna nefunguje, tam několik let byly nějaké regulace, ale teď jsme čistým vývozcem cukru. Dobře. Pokud byste mluvil o potravinářství, tak jsou tady jiné problémy, ale toho cukru jste to teda netrefil. Počkejme, od cukru, to jsem se trefil teda kapitálně, ale dobře. V horšovském týnu nemuseli jsme zbořit supermoderní cukrova v horšovském týnu? Museli. Jak je to s potravinami dalšími? Jsme výrobce primárních zdrojů, pak to jde do zahraničí, tam na tom vydělá zpracovatel a ještě to prodávají. Dobře, ale tak to, počkejte, to je, máme no fakt minutu. To je velmi záporná bilance. No. Dobře, a euro? Euro ne, teďko ani náhodou. Já nevím případně. A rubl? Prosím? A rubl? Ale tak můžete žertovat, jak chcete. Pánové. Já jsem nikdy z takového nežádal. V tom je mezi námi rozdíl taky. Pánové, já se obávám, že více času už nemáme. Náš čas vypršel, no se to nezdá, ale byli jsme tady 60 minut čistého času. Vidíte, já jsem se snažil. Poprvé v historii jsem nemluvil více než mý hosté a vyhrál teď pan primátor. Na druhém primátor. Místě jste vy, pane Kocáb, pan doktor Skála na třetí, ale myslím, že to byla celkem vyrovnaná diskuze. Já vám moc děkuji za to, že jste přišli. Díky za pozvání. Děkuji za pozvání. A vám, vážení diváci, děkuji za pozornost.